Dobrý den dámy a pánové, já jsem Medved a jestli to náhodou nevíte, tak tenhle ten kanál nebo jeho znovu zrození celý vlastně začalo Hearthstonem a já mám tuhle tu hru hrozně rád, přestože má tunu chyb a už xkrát jsem jí přestal hrát a pak jsem se k ní zase znovu vrátil. No a momentálně jsem byl teda opět v tom stádiu, že jsem jí nehrál, jenže vyšlo nový rozšíření Cobolds and Catacombs a nějakou dobu jsem si říkal, že se na to stejně vykašlu, ale včera večer jsem nachcípanej poslední dobou, tak zkrátka snažil jsem se udělat nějaký video, vůbec jsem nemohl mluvit, za boha mi to nešlo, jak jsem se na to vykašlal a rozhodl jsem se, že dám Hearthstonu opět šanci a našel jsem docela hodně dobrý zážitek, takže jsem s váma chtěl tak nějak sdílet tyhle moje pocity, pokud se třeba cítíte jako já a už nějakou dobu vás Hearthstone tak nějak nebaví a přijde vám, že do toho člověk musí lejt hrozný množství peněz, aby zkrátka se pořádně bavil, protože já si nemyslím, že je potřeba platit za Hearthstone nějaký jako hromady peněz, aby se člověk dostal na rank Legendary, nicméně pro mě zábava téhle hry nespočívá v tom hrát pořád dokola jeden a ten samý balík, pro mě ta největší zábava spočívá v tom stavět nejrůznější balíky, zkoušet různý synergie a tak podobně, což člověk bez, no řekněme si to narovnu, hodně velký hromady peněz, jakože třeba nějakých 15 tisíc ročně, tak úplně nemůže dělat. Takže z toho důvodu já jsem s Hearthstonem skončil a místo toho prostě abych kupoval rozšíření, jsem si kupoval normální celý hry, případně komiksy, figurky a další krávoviny. A doteďka mi vlastně stačilo rozkládat nějak moje staré karty, abych si mohl aspoň trošku vyzkoušet balíky, co mě nejvíc zajímaly. Ale na Cobolds and Catacombs bych už musel rozkládat karty, které jsou docela dost použitelné ve Wildu a prostě už se mi nechtělo je rozkládat. No takže původně jsem si myslel, že přestanu, ale máme tady opravdu hodně solidní solo content a to jsou dungeon runy. A tyhle ty runy spočívají v tom, že si vyberete jakýkoliv klas a budete bojovat proti 8 náhodným bossům, každý z těchto bossů má různé schopnosti a je to prostě hrozně zábavný solo content, protože vy s tím, jak vlastně pokračujete v tom dungeon runu, tak vylepšujete nebo prostě stavíte svůj balík, máte vždycky po každém jednom bossovi, který ho porazíte na výběr vlastně ze 3 různých balíčků, nebo jak to říct, po 3 kartách a tyhle ty balíčky jsou spolu daný dohromady podle jakýsi synergie, tohle to samozřejmě funguje v rámci Blizzardí logiky, která je prostě úplně mimo, čili ku příkladu u Rouga jsou tyhle ty balíčky dost divný, u Paladina místy tak, nebo u všech klásů prostě se občas budete říkat jako what the fuck, proč se tenhle ten balíček jmenuje Healing a je v něm tahle karta, proč se tenhle balíček jmenuje Taunty a je v něm tahle karta nebo nějaký podobný věci, takže občas jsou ty synergie prostě trošku zvláštní, Taunty byl hádám špatný příklad, tam většinou jsou obvykle fakt jenom karty, na kterých prostě je někde napsaný slovo Taunt, takže to je v pořádku, jo. Ale chtěl bych prostě jenom říct, že tohle to nový rozšíření a tenhle ten solo obsah a už teda ten předchozí Frozen Throne obsahoval nějaký jakoby adventure, jak se tomu dřív říkalo, jako byl Naxxramas a tak podobně. A já jsem vždycky měl hrozně rád tyhle to porážení bossů v Hearthstonu, ten PvE obsah zkrátka. A ne, že by mě jako nebavilo hrát ladder nebo něco podobného, nicméně PvE v Hearthstone mě vždycky jako bavilo hodně a obzvlášť u toho Lich Kinga, tam prostě mi přišlo, ten dungeon byl opravdu dobře udělaný s citem na původní World of Warcraft, takže to opravdu hodně připomínalo ty bossy, který jsem určitým způsobem znal z toho MMORPGčka zkrátka a že si s tím dali hodně práce, abych tak řekl. No a dungeon runy mi sice nějak moc nepřipomínají nic z WoWka, ale jsou hrozně zábavný, obzvlášť se mi právě líbí, že ty karty jsou po 3 v balíčcích, který prostě mají spolu nějakou synergii
A opravdu by se mi hodně líbilo, kdyby něco podobného přidali i do arény, třeba jenom na zkoušku na nějaký měsíc nebo takhle, protože tohle je jedna z věcí, které mě v aréně vždycky strašně moc štvaly, že zkrátka člověk v ní dohromady nikdy nemůže spolíhat na to, že ten jeho balíček bude prostě mít spolu nějakou synergii. Takže vidíte nějakýho úplně OP draka v aréně, vyberete si ho a je úplně na hovno ve finále, protože zkrátka nedostanete žádnýho jinýho draka, kterýho byste mohli držet v ruce, abyste spustili tenhle ten synergický efekt, že jo. Takže tyhle ty věci byly prostě podle mě vždycky na prd a kdyby ty karty byly v balíčcích po třech, který už spolu mají nějakou menší synergii, tak by to podle mě fungovalo mnohem líp. A navíc, co se mi taky hodně líbí na těch dungeon runech, to je vlastně to, že vy dostanete i nějaký pasivní schopnosti, jako třeba, že vaši minioni mají permanentní stealth, nebo že máte dvakrát víc životů a tak podobně. Mimochodem, vaše životy i životy vašich oponentů jdou postupně nahoru skrz celým tím zkrátka dungeon runem, takže na konci máte nějakých, já nevím, 50 životů nebo něco podobného a když si dvakrát vyberete pasivku, že máte dvojnásobek životů, tak prostě můžete mít třeba 200, což je absolutně úplně úžasný, začíná hru s 200 životama, nebo mít o dvě karty v ruce navíc, nebo když mají vaši minioni permanentní stealth, prostě a do toho dostanete ještě nějaký OP karty do vašeho balíku, který prostě, já nevím, ku příkladu za 3 many, silence a zničí to všechny oponentovi miniony a tak podobně. Takže je obrovská zábava pro jednou si moc zahrát tadyhle s těma super přesílenýma kartama. Navíc člověk dostane do rukou i nějaký nástroje, který Blizzard normálně hráčům nechce dát, protože jejich filozofie je, že prostě je hrozně špatný pocit, když by vám ku příkladu váš oponent diskardoval nějaký náhodný karty z ruky. Nicméně AI se nemůže cítit špatně, takže prostě existují tady i karty, které diskardujou vašemu oponentovi z ruky nějaký karty a tak podobně. A všechny tyhle ty věci mě prostě neskutečně baví a celý tenhle ten dungeon run, přestože z něj, i když ho teda dokončíte se všema klásama, čili porazíte 8 bossů s 9 klásama, tak za to dostanete cardback, to je prostě nic, je to absolutní hovadina, hrozný bullshit, nedají se v tom dungeonu plnit questy ani nic jinýho, ale pokud jste třeba ještě nehráli Hearthstone a chtěli byste se ho vyzkoušet, tak dungeon run je podle mě docela dobrý způsob, jak to udělat, je to fakt docela dost zábavný a zároveň pokud jste třeba už nějakou dobu nehráli a máte takový nutkání si Hearthstone znovu zahrát, tak dungeon run je podle mě přesně ideální věc pro vás. To by bylo všechno k Hearthstone a jenom ještě závěrem bych chtěl říct, že tenhle týden bych chtěl mít takový jako Star Wars speciální, čili dneska budou dvě videa, jedno Star Wars a jedno tohle, nebo možná jenom to. Tohle, protože si opravdu nejsem jistý, jestli budu schopný dát dohromady ještě jedno video a za chvíli musím jít do práce. Nicméně snad to nějakým způsobem zvládnu. A dokud budu nachcípaný, tak to všechno bude takový jakoby vědění nerdů formát, přestože jedno z těch videí by měla být spíš taková jako úvaha než co jinýho. Mám naplánovaný prostě dvě videa, na který nepotřebuji ukazovat svůj nemocný ksicht. On je tady totiž problém v tom, že já prostě nemám rád ty úplně zbytečný jump cuty ve videu a když kašlu, kejchám a tak podobně, tak jich musím dělat opravdu hodně a z toho důvodu prostě nechci být vidět v těch videích. Nicméně doufám, že se zvládnu uzdravit do čtvrtka, kdy samozřejmě by měla být recenze na posledního z Jediů, no posledního Jediho, nebo jak to do prdele přeložili, prostě na Last Jedi. A potom samozřejmě easter eggy a všechny další srandy, které se dají kolem jednoho filmu natočit. Takže máte se na co těšit, aspoň doufám. A tím bychom už měli za sebou celý tohle video. Takže díky moc za sledování a díky mým MVP patronům. A samozřejmě můžete dát like, popřípadě dislike, komentář, odběr nebo cokoliv dalšího. Díky za sledování a někdy příště.